Pozor, vole! Doba je zkažená. Každý z vás má v sobě obsažen hřích. A ten hřích čeká jenom na to, až vy kvete. Ještě jednou. Doba je zkažená a každý z vás má v sobě hřích čeká jenom na to, až vy kvete. A takhle peklo přijímá další a další hříšníky. Neustále se rozrůstá. A já vám slibuji, že peklo dosáhne takových rozměrů, že pohltí celou zemi. Ano, a spálí všechny vás přítomné. Ďáblovo vyslanci vás budou bičovat biči. Budou vás popíchávat vypadně. A za to všechno můžete vy, ano vy. Ve vašich očích vidím nesouhlas. Ale to je Satan. Satan, který vám naslouchá a který vám našeptává, co máte dělat. Ano, Satan je tady mezi námi. Ukažme si na něj. Satan, všude je Satan. A já vám říkám, Satana se nezbavíte ani s pomocí Boží. A proto Bůh vyslal archanděla. Co archanděla? Přímo Mesiáše. Ano, Bůh vyslal, abych vás seřezal svým ostrým bičem, abych vám ty vaše hříšné prdele nasekal a vymanil z váš hřích. A já vám říkám, ty hříchy půjdou ven. Hříchy půjdou ven, já vás spasím. Ano, spasím vás všechny. Všechny. Přijměte Boha a naleznete uspokojení.